dobrý, jo. To vypadá... Tak, ne, hele, ale teďka tam musí připravit se Ivetka. počkejte, teď mám Teď fotku. si pryč. Hele, mám to nahrávat na video, nebo? Ne. Video by nebylo tak dobrý. A teď jako já nevytasím, to ne. Teď se co sedama, to fakt ne. Počkej, já to vyfotím víc dálky. Ivet, nejsiš tam vidět nějak z úhlu, nebo já půjdu stát. Počkej, teď se mi pohled, když jsem to vyfotil. Co to strčit nějaký klacek, jako že mu opravdu sekáš A ptáka? jak nemáme, to už jsme zkoušeli. Jo, a teď přijede Kubík, vlezou sem a tady Petr v trenkách. Tak, ať si vejme ještě tu sekeru. A teď si ještě vem tu sekeru, počkej, Peťo. Ne, už ne. Peťo, ještě tu sekeru. Kalhoty dolů. Ne, sekiru už ne. Peťo, kalhoty dolů. Petře, Hezký fotky. nekáž fory. Co se malovat kousek šunky? Počkej, Co tam, kdyby tam Peťa seděl takhle? Ty to chce nějaký maso. Ty to natáč.